Čau lidi, je tady Gangstar. A je tady u dalšího videa a jak si dát do GTAčka multiplayer. Ale nejdřív budete potřebovat originální GTA San Andreas. Nebo svarezácká verze. Asi originální, kdo bude mít originální, tak si stáhne na téhle stránce. Ale kdo chce GTA San Andreas normálně, tak GTA San Andreas normálně ke stažení, tak vám ukážu, kde si stáhnout. Nebude to ulož to, teda bude to ulož to. A dneska natočím další video GTA San Andreas. Hodnocení dáte a musí to být fakt opravdu takový GTAčko, který fakt, a vy si buď stáhnete tohle, nebo tohle. Tyhle ty tři. A můžete ovšem všechno, ale nejvíc vám doporučuji tyhle ty tři. Asi tohle vypadá nejlíp. A tak to si stáhnete. Já vám dám tuhle stránku a pak si stáhnete jedno z tohodle. Pak si to nainstalujete, kde máte to, jak se tomu říká, GTAčko. A pak se vám objeví tak GTA San Andreas normálně si všichni máte, tak a vy, kde máte GTA San Andreas, tady, tak dáte prostě najdete si Grand vaše GTAčko. A prostě najdete si, kde máte stránku, půjdete na počítač, půjdete na, tady máte GTA San Andreas a tady tohle si odeberete, jo, a pak si tady to nainstalujete, to, co si nainstalujete, to z té složky si to extrahujete a tohle nahradíte a ostatní ty soubory. Pak už jenom stačí tohle spustit. Ne, sorry, já jsem zmáčknula single player a za to se moc omlouvám. Jo. Prostě to funguje, tohle, to já si to mezi tím zavřu, nebo počkejte, já si to nějak vyřídím. No, to protože já jsem to teď křížkl, ale vy si otevřete tuto složku. Jako jsem. No, proto. Jo, to si nevšímejte, jo. A tady, to jsou moje, ale vy si dáte internet a když vám nepůjde internet, tak si dejte hosted. A oboje dvoje by nám mělo jít, nebo aspoň jedno z tohohle. Favorite, to jsou servery, který si sami přidáte. Jo, a teď třeba si najdeme nějaký server. Já nevím, třeba nějaký, třeba český. No třeba tady to velkometo, tam už jsem asi vlastně zaregistrovaný, tam bych nešel. Třeba Call of Duty World of Art, dáte connect. Na nějaký server se nemusíte registrovat, jo, to je na vás. Teda, to není na vás, to je podle toho, jaký je to server a teď, jestli vidíte GTAčko, tak jste vyhráli. Teda já jsem spíš jako vyhrál, ale jako já, možná nevidíte to GTAčko, ale já ho vidím.
No a vy se sem zaregistrujete. Teda, jaký heslo tady máte? Já nevím, jaký tady mám heslo, ale to teď nebudeme. Jo, a teď může se to někdy seknout. Pak dáte spawn. Dáte spawn. Jo, já vím. Kid. Ježišmarja, já si nepamatuju své heslo. A teď si dáte třeba login, jo, a pak už tady jste a třeba tady nasednete na motorku a jedete a počkejte, ježišmarja, už nevím, čím zasedám. Jo, Fkem, já jsem zapomněl. Jo, zbraně nevím, proč tady nemáte. Ale měli byste tady mít zbraně, jede to krásně a čau, nebo spíš. Ale ve verči. Končíš? No. A co, kdy se budeš koupat?